Letí pusinka, dostane jí maminka. Popřát maminkám se rozhodli ve Valticích. Každoroční přání nejen pro maminky, ale i babičky a tetičky chystají děti z Velké a Malé Borověnky a také z cymbálových muzik z Valtic. Krásné pásmo, bohaté na jarní tématiku, lásku a mateřskou lásku, si přišel poslechnout i pan starosta Valtic Pavel Trojan. Dnes je tady koncert ke dni matek, 8. května v neděli, a vystupuje tady Valtičtí mladí umělci, předškolní děti, školní děti, zabývají se folklorem, takže je to každoroční koncert ke dní matek. Vzpomněl jste, že každoroční, konal se i loni nebo se nekonal? No, vzhledem ke covidové situaci v loni se nekonal a jinak předtím se konal každý rok. Hodinové pásmo mělo v tomto podání premiéru. I přes nemocnost dětí se vše povedlo na výbornou. Sehrát všechny děti ale není jednoduché. Zvlášť nacvičují děti z cymbálových muzik Piť Valtičánek, Valtičánek, Otazník a Osminka a zvlášť taneční soubory. Vystoupily valtické soubory, které to všechny byly? Tak byl to Piť Valtičánek, Valtičánek, cymbálová muzika Osminka a Otazník. Otazník, proč zrovna Otazník, to ještě nemá takový název úplně hotový? No, to už se tak nese, nevím, pár let, že jsme nemohli vymyslet nějaký název, tak už to tak zůstalo. Výborně, a kdo má všechno toto na starosti, tady celý ten váš soubor? Tak všechny ty cymbálové muziky má na starosti Verunka Svačinová. Byli jste na nějaké soutěži, kterou zmínila Veronika, co to bylo za soutěž? Byla to soutěž cymbálových muzik, kde jsme se my jako cymbálová muzika Osminka umístili v krajském kole na druhém místě a cymbálová muzika Otazník se umístili na třetím místě v krajském kole. Takže máte velké úspěchy a vystupujete často? Poměrně jo. Taneční soubor Borověnku ve Valticích založila paní Anička Suchomelová, která folklorem žije celý život. Borověnka se rozrůstá nejen o děti, ale i o umělecké vedoucí, kterými jsou Radmila Košutová a Irena Drobličová. Ta nám přiblížila průběh celého koncertu. Bylo to koncert k oslavou Dne matek, který pořádá Borověnka společně s cymbálovými muzikama každý rok. Po dlouhé odmlce koronavirové jsme se konečně dočkali i diváků. Děti si to nesmírně užili, byli moc šikovní, takže bylo to jako oslava ke Dní matek. Kdo má celý tento koncert na starosti? Kdo to zorganizoval? Celý tým dětského národopisného souboru Borověnka a cymbálových muzik. Osminka, Valtičánek a Kapuráci, ono jich máme hodně těch cymbálek, tak já přesně nevím, ale všechny cymbálky, které tady dneska vystupovaly, samozřejmě vedoucí. Je těžké všechno sladit dohromady, aby to všechno zapadalo do sebe? Samozřejmě, zkoušky probíhají každý týden, ovšem zkoušíme zvlášť taneční soubory a zvlášť cymbálky a potom dáváme dohromady během krátkých generálek ty taneční pásma, takže někdy to trošku skřípe, ale my jsme šikovní, my to dokážeme. Takže dětem to docela jde, nebo je to na jedničku? Já myslím, že to je na jedničku s hvězdičkou. Kdo byl zakladatelem Borověnky? Kdo to má na starosti? Paní Anička Suchomelová, kterou jste tady dneska viděli, tak se tam myhla, potřebovala dětem poděkovat. Tu Borověnku vede hodně dlouho a přibírá k sobě zájemce lidi, které to baví, takže děláme to jako společnou práci. Celý folklorně laděný koncert si všichni nesmírně užili. Závěrem programu pan starosta poděkoval všem zúčastněným a popřál všem maminkám. Naše regionální televize se také připojuje s přáním všem maminkám, maminečkám a mámám k jejich svátku. To takové poděkování maminkám, babičkám za jejich péči, úsilí, za jejich lásku. No a takové přání, aby se jim dobře dařilo, aby měli radost ze života a úsměv ve tváři.